Dobrý den, ráda bych vás přivítala zde na webináři, který nese název Vliv holin na vodní režim lesních stanovišť. A webinář vznikl ve spolupráci Ústavu zemědělské ekonomiky a informací a Výzkumného ústavu lesního hospodářství a myslivosti. Já vás na začátek ještě poprosím, jestli byste v průběhu přednášky měli vypnuté mikrofony, aby přednáška mohla probíhat nerušeně. A také bych vás ráda informovala, že celý webinář se nahrává a nahrávka by pak následně měla být k dispozici všem účastníkům. Tak, pokud budete mít nějaké dotazy, koukám, že už si to objevil první, tak je prosím pište takto do chatu. Případně, pokud budete chtít položit dotaz přímo, tak prosím přihlaste se pomocí ikony zvednuté ručičky. A přednášející bude odpovídat na dotazy jak v průběhu webináře, tak i po skončení webináře, kdy bude probíhat celkově velká diskuze, pokud tedy na to budou dotazy. Tak to je ode mě asi vše z tohoto technického úvodu a nyní bych tedy ráda předala slovo našim přednášejícím do Výzkumného ústavu lesního hospodářství a myslivosti. Dobrý den, slyšíme se? Ano, my vás slyšíme dobře, potvrzuji. Takže my to zkusíme bez kamery, protože máme už tady nastartovanou prezentaci. Dobré ráno všem, lesu zdar, všem zájemcům o tématiku, která je dneska vlastně vysoce aktuální, a to znamená, jak to vypadá na holinách z různých aspektů a z různých aspektů jejich obnovy a jejich návratu vlastně opět lesů. My jsme ve spolupráci s pořadateli připravili za naší výzkumnou stanici, která je útvarem pěstování lesa, Výzkumné ústavu lesního hospodářství a myslivosti, prezentaci s názvem Vliv holin na vodní režim lesních stanovišť, a udělali jsme takový přehled toho, co se předpokládáme, že by vás mohlo zajímat pro vaši praxi, nebo tím, že ten webinář vlastně je zaměřen zejména na odborné lesní hospodáře, ale i další zájemce. Takže se nebráníme samozřejmě jakýmkoliv dotazům. Na druhou stranu máme dohromady 1,5 hodiny, takže nemůžeme obsáhnout úplně všechno. Budeme se snažit vás seznámit s nějakými našimi dlouhodobými poznatky a ve vztahu i k aktuální rozloze holin a k tomu, jak k tomu přistupujeme vlastně z toho pěstebního pohledu. Opravdu, jak říkala slečna na začátku našeho webináře, nestýďte se zeptat se, napsat do chatu nebo přímo přes to přihlášení potom vstoupit do prezentace a můžeme reagovat přímo na ta témata, která budou postupně probírána, abychom si to nenechávali až na konec, anebo nebyl tady jenom nějaký monolog. My se budeme v rámci té prezentace prostřídávat podle témat. Hlavním prezentujícím je pan kolega doktor Vladimír Černohous, který připravil prezentaci s kolegou doktorem Františkem Šachem, a moje jméno je Jiří Novák a já budu potom případně do té prezentace vstupovat nebo i přes ten chat a dotazy se snažit zodpovědět vaše dotazy nebo vyřešit vlastně ty vaše připomínky. Takže začněme, předávám slovo kolegu Vladimíru Černohousovi, který bude vlastně hlavním prezentujícím a začne přednášet. Děkuji. No, děkuji za slovo. Já vás vítám na našem dnešním setkání a chtěl bych vás tak nějak seznámit v kostce s některými těmi tématy, které se týkají v současnosti vznikajících nebo dříve vzniklých holin. Tady v obsahu vidíte taková nahození těch různých témat, kterých se chceme dotknout. Nebude to úplně vyčerpávající, protože by se dalo na jednotlivé témata
dlouhodobě mluví, takže se snažíme takový vypíchnout to nejpodstatnější a nějak to skloubit dohromady. Tak nejdřív se trošku zmíníme o rozsahu a rozšiřování těch holin, ale to většina z vás v praxe ví, jak to vypadá vzhledem ke klimatu a ke kůrovcové kalamitě, jak se teda hodně rozšířily kalamitní holiny. Tady, jak vidíte, v roce, jak se nám podařilo získat některé údaje, v roce 2019 bylo na konci roku 85 tisíc hektarů nezalesněných holin. V roce 2020 už to bylo 112 tisíc hektarů. Přitom v předcházejících letech se v průměru obnovovalo 20 tisíc hektarů ročně. Je pak vidět, že v tom roce 2019, kdy už nastupovaly ty velkoplošné holiny, se i ta obnovovaná plocha zvýšila na skoro 29 tisíc hektarů. K porovnání jsem vytáhl některá starší data z období předcházejících i místní kalamity, která zasáhla hlavně naše pohoří, tak v těch letech vrcholení této kalamity mezi lety 1982 až 1988 bylo v průměru meziročně nezalesněných holin 41 tisíc hektarů. Přitom v tom období bylo ročně obnovováno 34 tisíc hektarů. To by bylo asi tak s těm holinám. Říkám, vy se v tom pohybujete víc, tak víte možná ty údaje ještě přesněji než já. Tady mám pár ilustračních obrázků. Ty horní dva obrázky, je tručička, tady budu po nich jezdit tou šipkou, to je z období té místní kalamity, která byla více v horských oblastech. A takže z tohoto období máme už prvotní údaje a prvotní zkušenosti se zalesňováním těchto velkoplošných holin. V těch dolních dvou obrázcích zde je velkoplošná holina po větrné kalamitě, které předcházely té kalamitě kůrovcové, a zde je z poslední doby obrázek kůrovcové holiny. Tak první naše téma je, co se vlastně podstatného stane na té holině. Podstatné je to, že se tam radikálně změní mikroklima tím, když je odstraněn ten původní lesní porost. Na té velké ploše je vlastně přímý přístup sluneční radiace k půdě, tím vlastně nastává její větší ořávání než pod tím porostem, tudíž dochází k vyšším teplotním rozdílům mezi dnem a nocí. Dále je umožněno stékání studeného vzduchu směrem po svahu dolů do těch mrazových kotlíků nebo do míst, kde se ten vzduch pak zadržuje. Další věc, která se tam stává, že je volný přístup rychlým vysušujícím větrům k půdě. Ty větry pak odnášejí vypazující se vodu mimo dané lokality a zhoršují ty podmínky v té lokalitě. Dále je to samozřejmě ta podstatná část, to je chladící efekt porostu, kdy ten porost tím, že zastínuje tu plochu, svojí transpirací ochlazuje okolní vzduch a tím vlastně vytváří chladící efekt nejenom pro sebe, ale pro celou okolní krajinu, a tím zabraňuje přehřívání té krajiny a zhoršování té teplotní bilance a tím pádem ovlivňuje i tu vodní bilanci. Dále je to ve vyšších polohách ztráta usazených srážek, to se jedná o vyšší polohy od 5. legislačního stupně výše.
kdy v podstatě lesní porosty vyčesávají ty mlhy a v zimě se na ní dělá ledovka a námraza, tím zvyšují v podstatě úhrn srážek, který na danou lokalitu dopadá. No a poslední věc je vlastně ztráta lokálních letních srážek, kdy v podstatě vypařující porosty vytvářejí oblaka, která postoupí o kousek dál a která se vyprší, takže i ta ztráta těch lokálních srážek vlastně snižuje tu sumu vody, která přistupuje na daná stanoviště, otevřená těmi rozsáhlými holinami. V důsledku potom, jak jsem už se trošku zmínil, je tvorba těch mrazových míst a kotlíků, přehřívání půdního povrchu, tím pádem i vyšší výpar a vysychání toho půdního profilu. A to všechno má za následek potom stíženou obnovu porostu na těchto lokalitách. Tady se trošku vrátím k těm usazeným srážkám. Abyste měli trošku představu, že to není zanedbatelná část toho ročního úhrnu těch srážek. Z našich měření vychází, že u smrku tyto srážky představují v zimním období v podstatě skoro 29% celkové srážky té zimní, v létě pak 10% letních srážek. U buku je to trochu méně, protože buk má menší záchytnou plochu, takže se to jedná o 16% zimních srážek a 8% lesních srážek. Tady mám ukázku změření, které prováděl profesor Kantor, kdy v Orlických horách na mostce výšce 900 metrů zjistil, že tyto usazené srážky představují 50 až 150 mm ročně, což, jak vidíte tady dále, představuje značné množství vody, která navíc přichází do toho lesního systému, ekosystému a tím nadlepšuje tu vodní bilanci v těchto lokalitách. Jak jsem se zmínil, podstatné změny, které docházejí v tom mikroklimatu na holinách, pak následně ovlivňují nejenom přímo ten režim té plochy, ale ovlivňují v podstatě i tu okolní krajinu, a to tím, že v podstatě ovlivňují odtékající vodu, která z těchto ploch odtéká dále vodními toky. A to ovlivňuje tím, že je ztráta té evapotranspirace lesních porostů v nižších polohách do toho čtvrtého lesního vegetačního stupně a ve vyšších polohách je to navíc ještě ztráta v těch usazených srážek. Ten odtok se mění na těch holinách tím způsobem, že ztrátou té evapotranspirace v podstatě přichází větší množství srážek do půdy a není spotřebována těmi porosty, tudíž tato voda pak může odtékat vodotečemi. Z našich šetření vychází, že v průměru se celoročně tento odtok může zvýšit až o 20%. V těch nižších nadmořských výškách. Ve vyšších polohách tam je vlastně vliv těch ztráty těch usazených srážek, tudíž je menší příjem srážkové vody, takže ten nárůst od celkového odtoku v těch vodotečích není tak velký, protože je menší přísun, tudíž ten rozdíl v tom nárůstu se pohybuje jenom okolo 5%. Dále se mění styl toho odtoku na těch holinách. Holiny vykazují v podstatě trošku jiný odtok tím způsobem, že dochází k nárůstu laterálního
povrchového a mělce podpovrchového odtoku na úkor podzemnímu odtoku jako hlubšímu. Což má za následek potom zvyšování těch povodňových průtoků při přívalových deštích až o 20% těch vodotečních. Toto zvýšení odtoku není však trvalé, je limitováno převážně na 3 až 5 let po odstranění toho původního porostu, kdy vzniknou ty holiny, kdy ještě tam není žádná následná vegetace, ani není obnovován následný porost, tak dojde k tomu celkovému navýšení odtoku, ale během těch 3 až 5 let, kdy tyto holiny zabezvenují a je prováděna obnova porostů, dochází k určité stabilizaci a jak vidíte, ta buzeň má značnou spotřebu vody, těch 300 až 350 mm za rok, takže nahrazuje částečně ten lesní porost, který tam byl. A tím pádem dochází ke stabilizaci a zpětnému snížení těch odtoků ve vodotečích tou spotřebou té následné vegetace, která na těchto holinách vzniká. Další stabilizací odtoku pak dochází po zapojení v těch lesních stavech, nových lesních porostů, těch kortů, kdy se začnou zapojovat. To je asi taky takový jeden oddíl, když tak se podívej, jestli na ní náhodou nějaký dotaz. Jo, sleduješ online, takže dobře, můžeme přistoupit k další takové kapitolce, která se zabývá infiltrací a retencí srážkové vody na holinách. Zde je podstatná lesní půda a její chování. Máme výhodu v tom, že lesní půda se tak rychle nemění, tudíž i když je odstraněn lesní porost, zachovává si dlouhou dobu, několik let, v podstatě své fyzikální vlastnosti, pokud nebyla nějak narušena buď erozí nebo těžebně dopravní erozí, vodní erozí, anebo nebyla nějak nadměrečně zhutněna. Takže ta lesní půda je schopná infiltrovat bez problémů a zadržet v sobě 50 mm srážek. Takovou kritickou mezí je 150 až 200 mm souvislých srážek, kdy lesní půda v podstatě už má naplněnou svoji kapacitu a vlastně přestává infiltrace, je velmi omezená a srážky, které jsou navíc, v podstatě zůstávají na povrchu půdy a mohou spontánně odtékat už buď po povrchu půdy, ale hlavně odtékají i tím půdním profilem. Takže nad touto mezí doopravdy pak už dochází k velkým erozním jevům, vodní erozí, kdy můžou nastat i velké škody, jak na půdním fondu, tak i na dalších zařízeních, které se nachází v lese. Takže proto je podstatné tu infiltrační schopnost této půdy co nejvíce udržet, popřípadě pokud byla nějakým způsobem porušena, narušena, ji obnovit, aby nedocházelo doopravdy k tomu povrchovému odtoku, který se pak většinou projeví s tou erozí. A to teda vlastně se děje tím, že donutíme ty srážky, aby infiltrovali a odtékali před tím podním profilem, kde ten odtok je zpomalený a ta voda je jak zadržována to půdou, tak může být spotřebována těmi porosty, které na té půdě jsou a do té sítě hydrografické, odtokové se dostává se zpožděním a s menšími průtokovými vlnami. A dále i z té půdy
vlastně dochází k průsaku a perkulaci vod do hydrogeologických struktur, do těch hlubinných kolektorů, které pak jsou využívány pro převážně pro pitnou vodu těmi artéskými studní a vrty. Tento průsak v podstatě, tady zase mám na ukázku z Orlických hor, nám vychází, že v letním období, kdy je značná část srážek spotřebována na růst a transpiraci porostů, ten průsak představuje 2 až 3 litry za sekundu z kilometru čtverečného, když to v zimním období, kdy transpirace není, tento průsak se zvětšuje na 11 až 14 litrů za sekundu z kilometru čtverečného. Já přeruším, skočíme k dalšímu obrázku. Už mám tam jeden dotaz na chatu. Je to dotaz na to, jestli jsme zkoumali úbytek mocnosti humusových vrstev na holinách versus jak to je pod vlastně dospělými nebo pod funkčními porosty ve vztahu právě k zadržování vody. Já k tomu můžu říct, že jsme dělali některá šetření právě na holinách, které vznikly po Kirillu, to znamená v tom roce 2007. Dělali jsme to víceméně v horských oblastech u vojenských lesů na divizi Horní Planá, kde nám vycházely celkem zajímavé výsledky právě v tom, nám se jednalo vlastně o zjištění rychlosti v úvozovkách stravování toho humusu nebo rychlosti rozkladu toho humusu ve vztahu k tomu, jestli se na tom stanovišti udrží ty živiny, anebo jestli tím, jak se ty humusové formy začínají rozkládat díky tomu přístupu světla, jestli o ty živiny nepřijdeme tím, že rychle zmizí z toho stanoviště. Tam právě nám vycházelo, že teda ano, dochází tam, zejména pokud to jsou holiny po čistých smrkových porostech, tady se jednalo ještě o víceméně vyšší polohy až horské polohy, takže tam je ten rozklad humusu blokován přirozeně nízkou teplotou, takže potom odstranění porostu se ty vrstvy začaly poměrně rychle rozkládat, ale neznamenalo to, nezaznamenali jsme zase nějaký větší únik těch živin. Říkám, byla to jedna studie, ale ten rozvoj buřeně a následné vegetace, včetně toho, že tam teda docházelo k obnově toho porostu v řádu prostě let, tak nebylo zaznamenáno, že by ty živiny z toho prostoru té holiny nějak dramaticky unikaly, ale byly zapojeny znova do toho koloběhu přes tu následnou vegetaci. Takže to, co se týká toho spíš toho pohledu na živiny, co se týká toho zadržování vody, tak samozřejmě ty humusové vrstvy syrového, zejména jehličnatého opadu, jsou v tomto směru na jednu stranu výhodné, že mohou pojmout zejména ty drobnější srážky a udržet je na tom stanovišti, i když samozřejmě zase, když je udrží, nepustí je jakoby pro využití té vegetace, i když v tomto směru vlastně ty smrky na těch horách jsou na to přizpůsobené, protože oni vlastně ty kořenové systémy mají těsně pod tím surovým humusem, takže tam odsaď využívají i tu vláhu, takže v tomto směru ta humusová vrstva je jakoby možným zásobníkem, ale jak už tady říkal kolega, je to jenom do určité míry, zejména pokud jste na svazích nebo nějak, kde prostě dochází už fyzikálně k tomu, že tam ten odtok vzniká, tak jakmile se dostaneme nad ten 50 mm nebo začínáme se blížit k té hranici, která tady je ještě pořád na tom slajdu vidět, že spadne prostě souvisle víc jak 100 mm srážek, tak nám nepomůže vlastně k zadržování ani ta humusová vrstva, ať už je zbylá na holině po předchozím porostu, anebo jsme v porostu, který ještě existuje a který vlastně normálně funguje. Tam prostě ten povrchový otok se rozjede a už to stanoviště nebo už ta vrstva, kterou bychom řekli, že by nám mohla jakoby pomoct v tom zabránění
povrchového odtoku nefunguje. Takže pokud by takhle stačilo, jinak můžeme klidně potom si k tomu vrátit ještě v diskuzi na konci přednášky. Takže budeme pokračovat. Já bych ještě doplnil, samozřejmě dochází ke stenčení té humusové vrstvy a tím pádem vlastně se zmenší i ta její samodržná kapacita. Tady doopravdy je podstatné i charakter toho humusu, jestli je to z monokulturních porostů, jak smrkových, nebo třeba i listnatých, kdy naopak ten surový humus někdy působí negativně na infiltraci tím způsobem, že se vytváří dožkový efekt a ta voda má někdy snahu po tom jehličí nebo po vrstvě dožkově naskládaných listů odtékat povrchově. Proto je velice záhodno a velice dobré pro infiltraci, když ten humus je smíchaný jak z listnáčů, tak je z listňanů, protože si udržuje takovou strukturu, která umožňuje průsak té vody jak do této humusové vrstvy, tak dále do těch dalších půdních horizontů. Asi takový další doplněk. No, tady ještě je pokračování té infiltraci. Tady v podstatě je další údaj, že to ta akumulace vody v těch podzemních zvodních představuje asi tak 12 až 20% sumy ročních srážek. Jak jsem říkal, k tomu, aby ta voda se nestrácela povrchovým odtokem a rychlým odtokem do vodotečí a dále pak do úmoří, je doopravdy péče o tu půdu, tady, aby se zamezilo a to zhutnění té půdy a zamezilo se jakékoliv erozi na té půdě, která opravdu tu půdu zdevastuje a znemožňuje tu infiltraci té vody do systému půdně vodního. To znamená, že pokud tam něco při té těžbě vznikne, jakože určitě nějaká těžební dopravní eroze nastane, jak vidíme tady na fotografii, tak je nutné provést důslednou a brzkou potěžební úpravu pracoviště, kde tyto vzniklé porušení půdy je potřeba sanovat a zlikvidovat, aby na nich dále nedocházelo k soustředěnému odtoku a k dalšímu zvětšování eroze, po případě vznikání strží a podobně. Na to, jak se vlastně už pokračuje doopravdy ta další etapa, což je vlastně popis té minimalizace té vodní eroze. Jak jsem říkal, je to hlavně podpořit tu infiltraci a podzemní odtok. Takže, jak jsem už říkal, nevyvolávat žádnou škodlivou erozi, jak těžebně dopravní, tak půdní s rychleným odtokem a co nejdříve porušená místa a sanovat. Další věc je péče o cestní síť, to bude navazovat dále, a i vodní toky, i všechny objekty a i stavby, které se nacházejí v lesním prostředí, které by mohly zapříčiňovat sousedený povrchový odtok. Tady mám zmínku o té lesní síti cestní. Její hustota velice ovlivňuje právě ten povrchový odtok, čím je ta síť linek odvozních cest, svážnic hustá, hustější, tak je nebezpečí vzniku právě toho povrchového odteku a následných erozí. Tady máme údaje, že pokud tato hustota přesáhne 40 metrů na hektar, anebo 12% podílu plochy v tom povodí, zaujímavé tyto komunikace, nastává pak už rapidní právě na nárůst toho odtoku z těchto lokalit. Takže pak doopravdy, jak jsem říkal, je doopravdy nutné přistupovat k nějakým opatřením i technickým opatřením v těchto lokalitách, aby
nevznikaly takovéto soustředěné otoky, jak je vidět na fotografii na těch linkách nebo podvozních cestách. Pak je to samozřejmě i údržba nebo stabilizace vodních toků pro příjem těch průtokových vln. Tady na té fotografii je vidět pěkně přirozeně stabilizovaný tok. Ta opěrná zeď v tom oblouku částečně chrání proti břehové erozi toho toku při vyšších průtocích, ale hlavně chrání ten následní porost a ten svah, který na to navazuje, proti sesuvům a pokud by tam nastal povrchový odtok. To je asi ta kapitola, řekněme, odtoku, infiltrace a vlivu erozí na těchto lokalitách, s kterými bychom se mohli na těch holinách setkat. A další věc je teda zamotření půdního profilu. Dotazy asi žádný nejsou, takže budeme teda pokračovat. Trošku se zdá, že to je téma, které v současné době není zas tak úplně aktuální vzhledem probíhajícím výkyvům klimatickým, ale právě na těch rozsáhlých holinách tím, že je v podstatě odstraněn lesní porost a je ztrácena jeho odsávací transpiranční funkce, dochází k většímu vlastně příjmu vody půdou. Může dojít v některých reliéfech, v některých lokalitách právě naopak k zamokření toho půdního profilu, ke zvýšení hladiny podzemní vody, po případě soustřeďování té hladiny vody v úpadech, v okolo vodotečí a podobně. To pak následně stěžuje vlastně obnovu toho nového porostu. Takže pak musíme přemýšlet, co s takovými lokalitami provést. Zde samozřejmě záleží na jejich rozsahu, jejich plošném rozšíření na té holině. Pokud to jsou nějaké drobné, malé lokality, tak není zas tak úplně potřeba tam dělat nějaké drastické opatření. Ale pokud je to hospodářský les a mělo by to za následek, že se nám nepodaří obnova velké části těchto holin, je potřeba doopravdy nějak na tu přebytečnou vodu reagovat, než bude tím následným porostem opět odčerpávána na jeho růst a na transpiraci. Takže dle intenzity toho zamokření v podstatě doporučujeme tu obnovu provádět tak, aby ty stromky mohly zdárně odrůstat, to znamená dostat je nad tu hladinu podzemní vody, aby měli dostatečný prostor pro růst kořínků. To znamená, nejprve to nejjednodušší je provést vyvýšenou sadbu, ať kopečkovou nebo do záhrobců. A tím někdy máme tento problém vyřešen. Tady na obrázku je takový náznak jednoho způsobu té kopečkové výsadby, kde vedle toho kopečku, tím, že tam odtud odebereme tu hlínu na vytvoření toho kopečku, naopak vytvoříme prostor, kde se může soustředit voda a trošku by odsát z toho okolního prostředí a naopak, když nejsou srážky, může pomoct jakoby zpětným sakem do toho půdního profilu vypomoct, vlastně jakoby zavlažit tu vysazenou sazeničku. Dalším takovým opatřením je brázdování. To je vidět na té další fotografii. To znamená, že tu plochu v podstatě tam neděláme brázdy mechanizovaně, do kterých
při deštích, nebo i tím, že ta lokalita je více zamoksená, jakoby stáhneme tu přebytečnou vodu a vytvoříme opět vyšší místa na tu výsadbu s lepším prostředím pro ty sazenice. Ty brázdy by neměly být nikam zaústěny, takže ta voda by z nich neměla odtékat, měla by v těch brázdách zůstávat, aby byla využitelná zpětnou infiltrací v době, kdy nejsou srážky a ty porosty odrůstající by jim mohly potřebovat. Takže v podstatě by je takto využitelná. Toto opatření je v podstatě dočasné, tak jak vidíte na té fotografii, když ten porost už odroste, tak převezme tu desupční funkci a ty brázdy v podstatě, pokud v podstatě mají omezenou funkčnost, zaplňují se vodou doopravdy jenom při přívalových deštích nebo dlouhodobých územních deštích, tak mohou fungovat, ale postupně se v podstatě zazemňují a ztrácejí a v dospělém porostu pak jsou velice v podstatě nepatrné nebo nejsou ani znát, že tam byly. V té obnově další cíl toho hydromelioračního zásahu je teda to, že teda se snažíme obnovit ten následný porost, ale chceme zajistit i stabilitu toho následného porostu. Protože jak víme, kdyby ta plocha zůstala zamoksená, tak to snižuje velice stabilitu těch porostů, protože nutí zvýšená hladina podzemní vody, nutí ty kořeny být jenom u povrchu a ty stromy pak nemají takovou stabilitu proti větrným a sněhovým kalamitám. Dále při těchto opatřeních je i prvotní to, jaké dřeviny na tyto lokality vysazujeme. Snažíme se samozřejmě, jako vždy, dodržet zvýšenost těchto porostů, aby tam nebyly monokultury, které jsou pak násilné na další negativní věci. Takže a využíváme hlavně ty dřeviny, které snášejí zamokření nebo vyšší hladinu podzemní vody, což je, jak tady mám pár jich vypíchnuto, je to ološe, bříza, jasán, jedle, borovice, v těch vyšších polohách pak i kleč. No a z toho pohledu té budoucí stability těch porostů je potřeba tam dostat i hluboko kořenící dřeviny, které sice jsou trošku ovlivněny tou hladinou podzemní vody, ale celkem i lépe docela dobře snášejí a doopravdy jakoby stabilizují ten porost. Je to, jak tady mám zase pár vých napsaný, bříza, jeřábuk, javor, klen. No, tyto stabilizující dřeviny se snažíme, aby tam byly v podstatě v těch směsích po celou dobu obmítí. No a poslední, takový ten nejdrastičtější zásah, který může nastat v lokalitách, kde doopravdy nám už nic jiného nezbývá, to znamená velmi technologický zásah, a to je vytvoření příkopového odvodnění. I zde vlastně musíme nejdřív, než ho zavedeme, velice toho zvážit, v jakém rozsahu, jak je potřebný a zda není ho možno nahradit něčím jiným, to znamená tou biologickou meliorací, těmi dřevinami nebo nějakým dočasným opatřením, jako jsou ty brázdy, nebo po případě, když to jsou lokality menšího rozsahu, jestli se nám nevyplatí, radši tam vytvořit mokřad, než se snažit tu vodu tam odtud odvést. Po tomto zvážení doopravdy pak můžeme přistoupit k tomu příkopovému odvodnění, ale zde doopravdy se snažíme dávat přednost před nějakou systematickou drenáží, pokud to jde, preferovat umístění těch sběrných kanálů jenom do míst toho doopravdy největšího zamokření a
popřípadě doopravdy, jak tady mám, už jsem říkal, v těch vhodných místech radši vytvořit mokřady, než se snažit odvodňovat. Ty drenáže by měly být takového rázu, aby doopravdy jenom měly tu funkčnost, kterou pak budu popisovat dále. A nezbytečně, jak já říkám, nejsou tam dělány proto, aby tu lokalitu vysušili, ale aby jenom upravili vodní režim pro obnovovaný porost. Takže z toho se pak vychází a podle toho se v podstatě postupuje při tvorbě těchto drenáží. S tím to je tak, že v podstatě ty sběrné příkopy jsou pak vyúštěny do těch svodných příkopů, které většinou mají větší dimenze. A zde se pak už vyplatí naopak vkládat do těchto příkopů regulační prvky, to znamená různé přehrážky, stavítka, po případě, když to relief a prostor umožňuje tam třeba vytvořit i menší zádržnou nádrž, jako by nějaký ty klauzy nebo tak podobně, že se ta odtékající voda zdrží a je ji možno využít k jiným dalším účelům. To znamená, že pokud se to zadrží těma hradítky, že je schopna z těch příkopů v suších obdobích opět infiltrovat do okolí a z těch malých nádrží se může využít naopak třeba i v umělé závlaze vysazených sazenic při větších přísuších, řekněme, jak v květnu, jak teďka v posledních dobách bývá. Máme to i vyzkoušeno. Sice jsme nevyužili lesní rybníček, ale hasiči, který nám zavlažovali, tak to sáhlo holinu, celou výsadbu nám teda zvonotečí přivezli v cisternách vodu a my jsme s ní zachraňovali čerstvou výsadbu před uschnutím. Tady je taková ukázka jednoduchého, by se dalo říct, hradítka, který zpomalí ten odtok a umožní při zadržení té vody, když je ten průtok menší a na opěkného vsakování do okolí zpět do toho prostředí a na té pravé fotografii je taková malá přehrážka s malou vodní nádrží. No a teď se vracím vlastně k tomu jako v podstatnému, proč vlastně teda se tím odvodněním zabýváme. Jsou to důvody jak hydrologické, tak hlavně a nejvíce podstatné to je pro obnovu těch nových porostů, které na těch holinách potřebujeme, aby co nejrychleji vznikly. Takže tím odvodněním snižujeme hladinu podzemní vody tak, aby nám vznikl dostatečně velký prozdušněný půdní profil pro rozvoj kořenového systému dřevin. Pro dospělé dřeviny v podstatě je tak jakoby dostačující nebo optimální, když to prozdušená část toho půdního profilu je v podstatě těch 60 až 80 cm pod povrchem podle toho, jak která dřevina zakořenuje a jaký má ten kořenový systém. Další věc je teda, že ten prozdušněný profil má tu funkci, že při přívalových srážkách tento půdní profil je schopen infiltrovat tuto srážku a zamezuje opět tomu povrchovému odtoku volně po těch pasekách s tím, že by vznikaly ty erozní věci. Tady mám z našich zkušeností, z našich měření,
se nám podařilo získat údaje o tom, že například pro ten humusový podzol na role při hloubce zaklesnutí té podzemní vody kolem toho metru je zajištěno v podstatě kapilární zlínání 80 až 90 cm tím půdním profilem toho humusového podzolu, že ten teda takto funguje a tím pádem vlastně ta voda z toho metru vyzlíná do té kořenové vrstvy a tím pádem je schopna zabezpečovat potřebu těch dřevin vláhou v době bez srážek. Pokud zaklesnutí té hladiny podzemní vody je větší, tam už pak může dojít k tomu, že ta zlínající voda nedosáhne těm kořenům a tudíž ty porosty jsou jenom odkázány na tu vodu, která se zadrží přímo v tom půdním profilu, v kapilárních pórech a je tedy tím pádem odkázaná jenom za zásobení vodou ze srážek. Tady mám takovou ukázku, je to sice svažitější lokalita, je to vlastně provedení toho odvodňovacího zásahu sporadického, kdy se nám podařilo, jak já říkám, ne lokalitu vysušit, ale prozdušnit. Na té levé části, je to z roku 1995, je vidět, ta modrá čára znamená tu hladinu podzemní vody nebo toho zamokření, kdy to bylo v podstatě na tom svahu proudící svahovou vodou, že to nebyla stagnující voda, ale byla v podstatě i tam tolik, že proudila tím půdním profilem, ale bylo i tam tolik, že vystupovala v podstatě na povrch v podstatě skoro celoročně. Ten horní obrázek je při po dlouhodobějším dešti, kde je vidět, že doopravdy se nám to vzeli až kalušky na tom půdním povrchu a ten dolní obrázek je v době, kdy tomu předcházelo 3 týdenní přísušek, tak je vidět, že ta hladina doopravdy dosahovala toho povrchu, kdy v průměru to bylo 30 cm od povrchu, a což je teda nedostatečné, jak jsem předeslal předtím, na to, aby se tam dobře rozvíjely kořenové systémy lesních porostů. Na té pravé straně to je situace, ta samá lokalita v roce 2015, který byl velmi suchý, tak tam je situace, jak tedy ten náš zásah tuto lokalitu ovlivnil. Jak vidíte, ta červená čára je terén, je vidět, že tam byly proloženy pomístně 2 odvodňovací prvky, příkopy, které byly hluboké původně 60 cm a voda si to prohloubila ještě na hloubku 80 cm. Opět ten horní obrázek je to minimální zaklesnutí po dešti, kdy v průměru ta hladina se pohybovala kolem 50 cm, což odpovídá tomu, co jsme říkali, že bychom chtěli docílit, aby tam vznikl ten prozdušněný profil pro dřeviny. A ten dolní obrázek je opět po další době bez srážek, kdy se nám prokázalo, že tento náš zásah doopravdy tuto lokalitu nevysušil, ale jenom upravil tu svrchní část, protože ten v průměru toho zaklesnutí se pohybovalo kolem 70 cm, což je opět v té naší relaci, jak jsme potřebovali, a ta hladina podzemní vody není tak zaklesnutá, aby z ní nebylo možná kapilární vzvih do té kořenové vrstvy. Dobře, já udělám kratičkou vstup, objevil se nám tam další dotaz. Týká se toho,
Vlastně trošku jsme čekali i tuto reakci, proč vůbec se zabýváme odvodňováním, jestli nejsme úplně mimo mísu a jestli ty problémy dneška se suchem a podobně nejsou způsobeny zejména tím, že se dříve nebo systematicky odvodňovaly některé lokality a podobně. Takže já k tomu jenom řeknu, už to tady zaznělo i na začátku, jedná se nám o to, že kdo pracujete v lesnictví nebo jste malinko aspoň v tomto pojetí seznámeni s tím, jak to u nás vypadá, tak podmínky v České republice, kde se vyskytují lesní porosty, jsou velice pestré. A tak jsou pestré i podmínky na vzniklých holinách. Byla tady řeč o to, že dříve ty holiny byly víceméně buď to v povětrných kalamitách, nebo potom byla velká perioda na horách po imisních kalamitě. Teď máme zase další vlnu vzniklých holin po kůrovcové kalamitě, ale vždycky se jedná o velice pestrá stanoviště a nelze najít jedno jediné řešení, které bude platit pro každou holinu. My obecně doporučujeme, i co se týká potom následného vlastně zvládnutí obnovy té lokality, pracovat s co nejvíce možnostmi a vlastně vycházet z toho, co nám tam nabízí i ty přírodní místní podmínky. To znamená, najdeme tam místa, dneska máme holinu třeba i 100 hektarovou, jsou i větší případy, a najdeme na takovéto holině najdeme místo, kde podle toho vlastně přicházíme i s různými dřevinami nebo ponecháváme třeba někde vzniknout přípravné porosty a tak dále. Takže není to o tom, že bychom všude chtěli a museli sázet a že bychom všude chtěli a museli to stanoviště zbavit přebytečné vody. Spíš jde o to ukázat, že dneska máme zkušenosti s tím, že to lze udělat víceméně šetrně a opravdu dočasně na těchto lokalitách a můžeme se bavit o tom, že po vzniku nového porostu, ať už vznikne přirozeným náletem přes přípravné porosty nebo i nějakou postupnou sukcesí anebo využitím kombinace s umělou obnovou a tak dále, že jakmile tyto porosty potom vznikají, tak převezmou vlastně tu vodu do svého koloběhu. A my jsme dokázali tím vlastně tento proces trošku, řekněme, urychlit nebo pomoci tomu, aby ty porosty vznikly na těchto stanovištích dříve. Takže nejedná se o nějaké systematické odvodňování, které by jste mohli mít pocit, že možná, že to je i z pohledu zemědělského, kdy se možná na některých lokalitách na zemědělské půdě díky systematickému odvodňování tyto lokality, řekněme, dlouhodobě poškodili, i když samozřejmě musíme brát v potaz to, jak se vyvíjí i srážkově klima. Vidíme, že nikdo nespochybňuje, že se otepluje vegetační doba zejména, to je velice důležitá věc z pohledu obnovy lesa a vůbec z pohledu růstu lesa. Co se týče srážek, tak je to takové víceméně víc rozkolísané a nemůžeme tam najít úplně nějaký trend, že by padalo teď méně srážek, než padalo dříve a podobně. Jsou více soustředěny roky s delším suchem, jako jsme teď zažili od toho roku 2015. Naopak zase teď máme dva roky, řekněme, trošku vlhčí, nebo zatím jeden rok vlhčí, nebo průměrný, tak zase to sucho, které by vlastně mělo, nebo způsobuje občas ty problémy na těch velkoplošných holinách, je způsobeno spíše těmi vyššími teplotami, než tím, že by průměru padalo méně srážek, takže jde spíš o to, že ta extremita je tam z pohledu těch teplot a to, jak jsme si říkali na začátku, na té holině, ať už teda se ten porost, který uhyne v důsledku kůrovce nebo dalších faktorů odstraní nebo neodstraní, prostě odumře, tak přestane fungovat z pohledu té spotřeby vody a vlastně vypadne tato část z toho koloběhu vody. Takže proto tady jsou ta dočasná opatření, opakuji znova, a ukazujeme to spíš jako příklad,
že se dá na částech dnešních i dnešních holin, kde by byl problém se zamokřením, který by vlastně stěžoval nejenom umělou, ale i přirozenou obnovu těchto stanovišť, že se dá celkem výhodně využít těchto zkušeností a jedná se naprosté většině o velmi dočasné opatření, které naopak může přispět v té části, která bude třeba déle trvající, než jenom než vznikne nový porost, i k tomu, že se tam vzniknou prvky trvalejšího zadržování vody na stanovišti, než jako tomu bylo doposud. To byla ta otázka těch přehrážek, případných menších nádrží, péče o ty mokřady a podobně. Takže proto jenom uzavírám tenhle ten dotaz tím, můžeme se o tom pobavit i v nějakých třeba následných přednáškách, nebo můžeme k vám skontaktovat se a ukázat vám to i třeba i v porostech, že dneska se při obnově holin i z naší strany prosazuje diferencovaný přístup podle žádné univerzální řešení a využívání celé mozaiky všech opatření, ať to je i využívání částečně na vhodných lokalitách sukcese, tak na druhou stranu zase aktivnějších opatření i typu tohoto dočasného ovlivnění vodního režimu. Takže zatím takto, budeme pokračovat dál. Já bych se připojil tady. Samozřejmě ty příkopy se nesmějí dělat nějak příšerně hluboké a podobně. A hlavně je tam počítáno s tím, že budou i dočasné, pokud tato lokalita není trvale nějak už z dřívějška trvale zamokřená a není vylišená jakoby ty melioračně okrsky, co vylišují v úhulu při hospodářských plánech. Takže tam pak některé lokality musí být jakoby dlouhodobě ošetřeny. Ale doopravdy my se snažíme, aby tyto vkládané prvky byly dočasné tím, že ten porost, když převezme desukční funkci, tak vlastně znefunkční tyto příkopy a ty sami se buď zase zazemní přirozeně, anebo je zase opět možno tomu napomoci tím, že v podstatě nějak zlikvidujeme nebo částečně zneprůtočníme tím, že tam dáme v té vodě překážky různého typu, kles, zahrnování hlínou a podobně. No a teď se dostáváme k takovému tomu, jak bychom, nebo jaká opatření pěstební bychom na těchto holinách měli ve vztahu k té vodě podnikat, nebo jaké máme možnosti působit. Takže opět se vracím k tomu základnímu, co furt opakují. Nejzákladnější je doopravdy ta péče o půdu, což je základní věc v podstatě pro celou krajinu. A je to alfa a omega, jak hospodaření s vodou, jak v lesním, tak v zemědělské krajině. Tím právě, že budeme mít tu půdu zdravou, funkční, zabezpečíme doopravdy tu infiltraci a retenci vody v půdě, čímž nám neuteče nikam jinam, než tam, kam ji nepotřebujeme. To znamená, ať buď do ztráty, že nám uteče do moře, anebo že nám teče krajinou těmi cestami, které nejsou pro nás hodné. To znamená, že tečou volně úpadem až na náměstíčko. Další věc je, že se snažíme právě péči o tu půdu snižovat ten odtok povrchový nebo neřízený tím, aby se tím prozdušněným půdním profilem ten odtok zpomalil, část vody, aby se zadržela nebo byla prosáknuta do těch podzemních kolektorů. A to, co z té půdy v konečné fázi vyteče, aby teklo těmi profily a těmi místy, kde to našeho pohledu lidského nenadělá žádnou škodu, teda, že nám to neporuší
jak ty lesní porosty, tak zařízení a stavby, které v tom lese máme. A v podstatě nám ani vlastně tou erozí nezničí ten půdní profil tím, že by ho odnesla někam do úpadu. Dále musíme brát v potaz to, že lesy jsou vlastně zásobárnou vody a jsou, jak bych tak řekl, někdy až tvořitelem vody pro ostatní obyvatelstvo a ostatní složky společnosti. Tudíž naše činnost musí být taková, aby jsme i my podpořili nebo zabezpečili minimální průtoky ve vodotečích, které z našeho lesního prostředí odtékají dále. A toho vlastně dosahujeme skladbou dřevin, druhou skladbou dřevin tím, že děláme mozaiku v těch porostech. Snažíme se mít rozrůstněné ty porosty, jak věkově, prostorově, tak právě i druhově. A toho se snažíme vlastně docílit při těch obnovních postupech tím, že při těch obnovních zásazích se snažíme vyprofilovat ten budoucí porost tak, aby těmto požadavkům vyhovoval. Ty směsi těch listnáčů a jehličnanů ovlivňují tyto průtoky tím způsobem, že listnaté porosty tím, že mají menší listovou plochu, mají menší intercepci, v podstatě umožňují větší propad podkoronových srážek na ten podní profil. Tudíž jakoby tam je v tom půdním profilu více vody a ta voda může pak odtékat do těch vodotečí a tím zabezpečovat ty minimální průtoky. Tady mám taky opět takový příklad, kdy se porovnávaly čisté bukové a smrkové porosty, kdy to nižší intercepcí ten buk dosahoval zvýšení odtoku oproti smrkovým porostům, které mají více té biomasy listové, o 150 mm ročně, což teda představuje těch 1500 kubických metrů vody na hektar a rok, který může být spotřebován následně při odtoku do nižších partií nebo využít k jiným účelům než jenom k růstu toho porostu. Dále je podstatné, když už tu vodu do té půdy dostaneme, aby nebyla rychle spotřebována. To znamená, musíme se docílit snížení výparu, přímého výparu z té půdy. A to docílujeme tím, že ta půda je trvale zastíněná, že není osluněná, aby se přehřívala a docházelo tam k tomu vyššímu výparu z té půdy nebo přízemní vegetace. Dále je to snížením v podstatě intercepce a transpirace těchto porostů na těchto půdách, tím, aby tu vodu, kterou jsme tam dostali, ty porosty úplně celou nespotřebovali. Tudíž se snažíme jejich spotřebu snížit tím, že snižujeme počet jedinců na hektar v těchto porostech. Ale toto snížení nesmí být zas tak intenzivní, aby došlo k proslňování vlastně toho porostu tak, že by došlo k neřízenému a bojarému rozvinutí té přízemní vegetace, protože to by vlastně to naše opatření zlikvidovalo, protože ta vegetace by vlastně spotřebovala tu vodu, kterou jsme vlastně tím porostem ušetřili.
No a samozřejmě opět je to snižování té intercepce a transpirace tím, že kombinujeme ty listnaté a jehličnaté dřeviny s tím, že doopravdy ty listnáče mají tu intercepci menší než ty jehličnany. No a k tomu všemu vlastně na závěr je potřeba říct, že jako ta voda, když už teda v tom prostředí je, tak se musíme snažit i o tu péči, o tu vodu tehdy, když nám vlastně z té půdy vytíká, to znamená do těch vodotečí nebo do míst, kde se dostává na povrch. To znamená, že musíme doopravdy pečovat o tu cestní síť, jak už jsem říkal, o vodní toky, to znamená, aby ty toky byly schopny opět tu vodu, která v nich je, infiltrovat do svého okolí, když není jsou srážky. Aby ty vodní toky neurychlovaly ten odtok, aby byly vedeny tak, že budou zastabilizovány jak přirozeně, tak případně, když by vznikla nutnost teda i naší činností, aby tam nedocházelo k erozi, jak dnové, tak břehové, a tím destabilizaci toho vodního toku, kdy pak ta voda vybřežuje nebo se dostává jinam, než chceme. No a samozřejmě s tím souvisí i objekty, jak na cestách, tak i na těch tocích, že musí být účelné ty objekty, které tam jsou udělané. A když už tam jsou provedeny, tak se musíme o ně starat, aby měli tu správnou funkčnost a nezhoršovali v té lokalitě svým působením ten stav vodní, který tam je. To znamená, že nesmějí usměrňovat například otok mimo vodoteč a podobně, nebo zabraňovat průsaku vody z vodoteče do okolí a tak dále. No a samozřejmě pak ta voda, která už je ve vodotečích, už ji v podstatě můžeme jenom zadržet trvalejc v těch nádržích, protože jinak nám odteče mimo naši republiku. Takže bohužel se nevyhneme i tomu, pokud chceme tu jarní hlavu hlavně zadržet, aby nám úplně všechna neodtekla. Jeho musíme konzervovat v těch nádržích, což je někdy problém, ale i s rozumem se to dá dělat. No a pak je další věc, to je podpora těch moxadů a podobných lokalič, které vycházejí z toho přírodního a přirozeného stavu a jevu vody v té krajině. To je v podstatě z mé strany asi prozatím všechno. Já si převezmu slovo, jenom ještě zareaguju jednou na další dotaz, nebo spíš připomínku. A ta se týkala právě dalšího opatření, právě jakoby řekněme pochvalného k tomu využívat ty takzvané desukční dřeviny nebo přípravné, jsou to většinou ty dřeviny, které mají pionýrskou strategii růstu a dostávají se na to stanoviště rychle a vlastně v podstatě rychle odsávají i tu případně přebytečnou vodu. Takže je tady dotaz nebo spíš připomínka, aby se takové dřeviny nevyřezávaly. Samozřejmě vždycky to takhle i doporučujeme při péči vlastně o ty nové porosty na holinách, aby nedocházelo k zbytečnému při vyhýnání nějakému celoplošnému, aby nedocházelo k vyřezávání těchto pomocných dřevin nebo dřevin, které mohou právě i v tomto směru zmírňovat tu extremitu těch velkoplošných holin. Další, tam byla zmínka i o té pozitivní využití vlastně té vyvýšené sadby. Zase není to lesnictví, když to řeknu takhle, se vlastně vracíme po několika vždycky etapách k nějakým opatřením, které jsme třeba v uvozovkách zapomněli, anebo je přestali z nějakého důvodu využívat. A tady to jenom využiju k tomu, že řeknu i zkušenosti kolegů, kteří se zabývají i přímo tím různým používáním různých způsobů při zalesňování anebo hodnocení výsadeb na holinách.
A tam se nám ukazuje jedna důležitá věc, a to je to, jak pečujeme o ty sazenice z doby, kdy jsme je vyzvedli ve školce, a než se dostanou na tu lokalitu, kde jsou vysázeny, a jakým způsobem a jak pečlivě jsou vysázeny. A bohužel se nám ukazuje, že to, co víme už více jak 100 let, že jak bychom měli s tou sazenicí nakládat a jak by měla být vysazena, se v mnoha případech nedaří dodržet. A potom vlastně, když k tomu přijdou ty extremity typu 2 měsíce bez srážek a podobně, tak vlastně tu jenom dokončí tu nedbalost, která se udělala při té výsadbě. Opravdu ten ukazovalo se nám i při kontrolních různých výsadbách, že ten efekt té pečlivosti a toho správného postupu péče o tu sazenici z doby, kdy vyzvedneme ve školce až na tu holinu a kde a jakým stylem se vysadí, jak správně se vysadí, i včetně toho, že se tam udělá teda případně to místo pro tu vodu, která se tam bude soustředovat někde poblíž a bude třeba využitelná potom, ať už se týká o ty vyvýšené sadby a podobně, tak to všechno mělo minimálně srovnatelný efekt, co se týče stresu té sazenice s tím, co přišlo potom, když třeba déle nepršelo. Takže nelze všechno svést jenom na to, že teď zrovna byly vegetační období bez srážek, nebo byly roky od toho roku 15, nebo byly i období suší, byl nejsuší rok vlastně v Evropě 2003, nebo celoevropský sucho 2003 a tak dále. Takže všechny tyhle periody nijak neovlivníme, jestli přijdou nebo nepřijdou. To prostě lesník ani kdokoliv jiný nemá šanci nějak ovlivnit, jestli takové sucho přijde nebo nepřijde. Ale co může ovlivnit, to je věc, jakým stylem se postará o tu obnovu, ať už teda přípravou přirozené obnovy, anebo tu realizací té umělé obnovy, té výsadby. A to se ukazuje jako velice věc, která má velký dopad na to, jaká je úspěšnost potom té obnovy, jestli jsme tuto věc nepodcenili nebo udělali špatně. A pak tam byl ještě v tom dotazu, než budeme pokračovat dál, co se týče kompenzačního opatření k odvodnění, to jsem úplně nepochopil, můžeme se pak diskuzi k tomu vrátit, jak to tazatel mínil, jestli tím mínil, že když teda někde dojde k odvodnění, že by se mělo to proto stanoviště zase někde kompenzovat tím, že se tam teda vytvoří zase o kus dál nějaký mokřad a podobně. Já k tomu dodám jenom jednu věc a to se týká samozřejmě nákladů. V době, kdy se nám dramaticky propadly ceny za dříví, tak si myslím, že naprostá většina vlastníků bude se snažit řešit obnovu těchto stanovišť s nejmenšími náklady. Samozřejmě při dodržení všech těch zásad té správné obnovy. Takže myslím si, že nemusíme mít vůbec obavy, že by se ve velkém rozjížděly nějaké obrovské projekty s nějakým odvodňováním nebo s nějakým velkoplošným řešením velkých lokalit, co se týče právě těchto nákladných opatření. Takže každý vlastník vlastně a lesní hospodář si bude zvažovat na těch holinách, o které se má starat, jaké použije postupy a určitě i v současné době, i v následujících letech bude velký tlak na to, aby ta opatření byla vlastně co nejméně nákladná s co největším efektem. Samozřejmě do toho se nasune i otázka zvěře, o tom dnesní přednáška není, ale co se týče obnovy holin, tak je to velice zásadní faktor, takže to je samozřejmě potom otázka následné ochrany těch výsadeb a tak dále, nebo vůbec uskutečnění třeba přirozené obnovy. Ale to je otázka zase pro jinou přednášku. Takže já bych tady navázal ještě na pana kolegu opatřením, které doporučujeme v následných porostech, to znamená, teď máme obrovské výměry holin a v příští dekádě budeme mít obrovské výměry mladých porostů, které budou samozřejmě také potřebovat nějakou naši péči a chtěli bychom tady
říct několik věcí, které se týkají právě toho hospodaření s vodou a toho reakce vlastně na tu případné zvyšování extrémity klimatu. Jak jsem říkal o tom, že samozřejmě doporučujeme využívání těch desukčních dřevin, které na těch holinách nebo vznikajících nových porostech vlastně vysávají tu vláhu a dostávají nebo snižují vlastně to zamokření toho stanoviště, tak na druhou stranu zase potřebujeme i v těch porostech mít i dostatek vláhy, když to řeknu takhle na druhou stranu. A zejména potom v těch mladých porostech, které potom, když se zapojí, tak v tom počtu jedinců, ať už když vzniknou z přirozené obnovy, tak tam jsou samozřejmě 100 000 jedinců, z umělé obnovy jsou to třeba 1000 jedinců a všichni tyto jedinci chtějí vodu, spotřebovávají vodu a konkurují si právě v tomto. Takže tady bych rád představil některé části týkající se právě těch nově vznikajících porostů a to, co se týče těch prvních zásahů, ať už to jsou ty tzv. Pročistky nebo prořezávky v těch mladých porostech. Tyto zásahy mají nejenom vliv na růst a stabilitu porostů, proč je děláme vlastně i historicky, protože chceme v těch porostech mít nějakou kvantitu, kvalitu produkce a zejména nějak ty porosty, co se týče jehličnatých porostů, zejména je stabilizovat, aby se nám potom následně nerozlámaly sněhem, nevyvrátili větrem. Týká se to, a to bude, nebo už dnes přichází velmi do úvahy, nebo je to čím dál aktuálnější téma, a to je otázka zachování směsi. Právě, že ponechání takových porostů úplně bez zásahu většinou znamená, že ztratíme směs. Že se nám ta složka, která je tam vtroušená do těchto mladých porostů, ať už se tam podařilo ji dostat umělou nebo přirozenou obnovou, nebo tam dolétla, nebo to vzniklo sukcesí, tak pokud ty porosty necháme úplně, řekněme, ladem, tak v naprosté většině se stává, že ta dominantní dřevina převládne a ztratíme tu příměs. Takže ta podpora té příměsi, to je taky věc, která se potom týká toho, o čem tady mluvil pan kolega, že ten koloběh vody i po celou dobu vlastně života těch porostů od mládí až po dospělost je velice pozitivně ovlivněna tím, když jsou ty porosty smíšené. Takže už v tom mládí je potřeba i podpořit tu příměs i z pohledu toho hospodaření s vodou. Ale další věc, která se týká vodního režimu v mlazinách, ať už jsou teda stejnorodé z jedné dřeviny nebo smíšené, to se týká právě těch prvních zásahů, kterými my vlastně, když odstraníme část jedinců při té prořezávce, pročistce, snižujeme intercepci. To znamená, intercepce jako pasivní složka vodní bilance, která vlastně zůstane na vegetaci, vypaří se, nevyužijí, vegetace ji nemůže využít nijak. Tento poměr můžeme vlastně nadlepšit tím, že tu intercepci snížíme, zvýšíme přísun srážek pod takto proředěné porosty a navíc ty jedinci, kteří jsme odstranili, vlastně přestali být spotřebiteli vody, takže zůstane na tom stanovišti jakoby míň jedinců, míň spotřebitelů vody. Projevuje se to většinou potom ve vyšší vlhkosti půdy a ta půda vlastně potom, i když je vlhčí, dostane se tam i více slunečního záření do těch proředěných porostů, urychlí to i rozkládání opadu a ty živiny jsou rychleji přístupné i pro tyto mladé porosty. Zde je ukázka, kdy jsme to dlouhodobě měřili, jaký efekt vlastně toho zásahu je v borové mlazině. Vidíte, že ten zásah byl celkem silný, tohle je počet jedinců, kontrolní a vychovávaná plocha. Vidíte, že z původních 9 000 jedinců jsme někde ve věku 7 let šli na něco málo přes 5 000 jedinců, takže ta redukce byla poměrně velká. Tady vidíte, že ale co se týče výčetní krové základny, tak to takový velký propad nebyl. Tady byl potom další zásah ve věku 16 let,
který už se projevil více ve výčetní základně, ale důležité je, že vlastně tady byly odstraňováni spíše ty jedinci tenčí a podúrovňoví, i pokud můžeme v tomto směru už v mlazině to rozlišovat, protože tam ještě ta struktura není úplně diferencovaná. Co je ale důležité, vidíte tady na tom obrázku dole, a to jsou podkorunové srážky v procentech z celkové srážky, která je zde vidět modře, a pod ty vychovávané porosty, ty jsou červeně, se 1, 2, 3, 4, 5, 6 let za sebou dostávalo vždy více srážek, a vidíte, že to bylo poměrně velké množství, kterým jsme vlastně nadlepšili přísun srážek pod tento borový porost. Není to opatření navždy, je to, zde nám vyšlo, že to je vlastně, ten efekt je tam až 6 let po zásahu, a zlepšila se nejenom ty podkorunové srážky, ale návaznosti na to i ta vlhkost půdy. Ty porosty samozřejmě, když jsou proředěné, tak ty jedinci, kteří tam zůstanou, z toho profitují, že mají tam více srážek a větší prostor, takže potom vlastně zvětší svoje koruny a vytvoří se znova zápoj, takže ten efekt toho zásahu postupně zmizí. Ale i tak vidíte, že jsme v borové oblasti v Polabí, kde ty porosty jsou totálně odkázány pouze na srážkovou vodu, nemají, pod nimi je několik metrů písku, takže nemají vůbec šanci přijímat nějakou vodu z jiného zdroje než ze srážek, takže to navýšení a to opatření vlastně vůči tomu suchu tady mělo svůj efekt. Ten další zásah už nebyl tak v těch 16 letech, už nebyl tak významný. Vidíte, že tady potom došlo k tomu, že se ty porosty vlastně zahustily. My, když jsme přišli s tím dalším zásahem, tak jsme to už vlastně jenom na 2 roky nadlepšili, pak už to zase bylo víceméně vyrovnané. Takže důležité je, že se nám podařilo zejména v tom nejmladším porostu ten koloběh vody ovlivnit pozitivně tím, že jsme ten zásah provedli. Další ukázka je ze smrkových porostů, z porostů s převahou smrku, kde vidíte rozdíly mezi kontrolou, to znamená porostem, který byl ponechaný bez zásahu, a zásahem, jak vypadala vlhkost půdy ve svrchní vrstva půdy, její vlhkost, kterou jsme po 2 roky sledovali v několika porostech. A zde je vidět, že ty rozdíly byly spíš malé až nepatrné, což na druhou stranu je to z lokalit středních poloh, a znamená to zase, mohli bychom říct, dobře, tak to nemělo žádný význam, ale my se můžeme bavit o tom, že se setkáváme se často s názorem, že když uděláme ty zásahy, když tady to byly velmi silné zásahy, kde se jedná o redukci třeba až o polovinu jedinců nebo ještě o víc v tom smrku, kdy ten smrk potřebuje tu pro vytvoření dlouhých korun a vůbec své stability, vypěstování své stability, tak ty zásahy byly velmi silné. A jedna z reakcí vždycky, když ty zásahy doporučujeme, předvádíme v praxi, je, vy tam pustíte do toho teplo a vítr a vlastně dochází k vysušování a mezi těmi stromy bude obrovský výpar a vlastně jsme jakoby to stanoviště ještě v těch suchých obdobích pro ty ponechané jedince přihoršili. My máme právě argumenty i tohohle typu, že vlastně ten rozdíl ve vlhkosti půdy byl buď to srovnatelný nebo mírně lepší pod tou variantou se zásahem, a to znamená, že jsme teda udělali něco pro tu stabilitu toho porostu a přitom jsme to stanoviště nezhoršili, co se týká koloběhu vody, protože tím, že jsme snížili tu intercepci a pustili tam více srážek, snížili jsme počet jedinců, kteří tu vodu spotřebovávají, tak jsme vlastně neohrozili
neohrozili nějaké zásobování vodou toho porostu díky tomu, že by tam byl nějaký zvýšený výpar. Ano, on tam bude vyšší než pod zapojeným porostem, ale propadne tam zase víc srážek díky té snížené intercepci a ten efekt toho, že se tam těch srážek dostane víc, převáží nad tím možným efektem toho případného výparu. Samozřejmě je důležité i v těch směsích, které dneska vlastně se propagují a podporují, vědět, že tyto efekty jsou výraznější a bylo tady o tom řeč, že vlastně ta záchytná plocha jelič na těch porostech je větší, takže i to uvolnění a pustění těch srážek do porostu je výraznější v jeličnatých porostech. A důležitá věc je to, že i to trvání je omezené, že nelze říct, udělal jsem to navždy, ale ta podpora i na několik let po tom zásahu má svůj efekt a velice dobře se projeví na růstu a zdravotním stavu toho porostu. Co se týče starších porostů, tam je samozřejmě otázka, co se týče výchovy, už potom třeba v probírkách, tak už ty efekty nejsou tak silné a naopak může dojít k tomu, že některé silnější zásahy, které by byly spojené s nějakým rozvojem buřeně a keřového patra, nebyly by ve prospěch třeba obnovy, ale byly by, řekněme, příliš intenzivní. Ta přirozená obnova by se tam nestačila rozvinout a vzniklo by tam vlastně silné zabuřenění. Je to samozřejmě otázka stanoviště, na kterém si to můžeme dovolit a na kterém ne. Na živnějších stanovištích a vodou ovlivněných tam ten rozvoj buřeně bude vždycky rychlejší. A tam zase samozřejmě ta buřeň a keřové patro zase navýší ty intercepční ztráty, protože ta také spotřebová vodu, také zadržuje vodu. Je to samozřejmě otázka zase, když se budeme bavit, proč to děláme a kde děláme, v tom souhlasím i s těmi dotazy, které tady byly. Vždy je potřeba se zamyslet, na kterém jsem stanovišti, co je mým cílem a jaký se mi tam ukazují mikroklimatické podmínky na té, které obnovované ploše, které se tam podle toho hodí dřeviny a která opatření zde mohu provádět. My jsme se v tomto směru snažili vám tady předvést některá opatření, která jsou dlouhodobě vyzkoušená a která mohou zapadnout do té mozaiky opatření, která je možno jako podpora toho vodního režimu na lesních stanovištích, ať už při obnově přímo těch holin, anebo v následných porostech využít a aplikovat.